Čau lidi, tady vás vítám u nového videa a já si vzpomněl, že kdysi dávno, myslím, že hned v prvním díle, jsem si nemohl vzpomenout, kolik je tady po těch arénách těch challengeí a už jsem si vzpomněl, jejich 9. No a jo, mám Vičku novou, tady tuhle tu babku. Dal jsem si ji místo Valkýry, to je tady tahle, a teďka bych, nevím, co bych tak bojoval, dáme normální battle. Tak snad vyhrajem. Takže proti nějakým, nevím, ten znak nepřečtu, já nevím, co to je, nějaký islamisti. Takže... Tak, dáme tady skeleton army. Proč na něho nešli, na toho draka? Jupi. Se zasním, když vám to může být úplně jedno, když to neuslyšíte. Ale já to taky neslyším, já jsem to vypil, protože vždycky mě bylo blbě slyšet. Tak teďka mě slyšet třeba víc. No a určitě mě slyšet víc. Takže baby dragon. Na tebe. $582, aha, já mám 600, nevím, 12, nevím, vůbec nevím. Takže. Skarmy, jo. Tak já mám taky skarmy. Jo, škoda, že nemám Mega Knight, to bych tady všechny drtil. Počkáme si na věžičku. Dám tady, Bomb Tower. Kdyby někoho dal, tak ať to může házet. A já jsem udělal chybu, že jsem nešel na tu Valkýru. Blbá Valkýra. Varkýla. Zajímavý jméno. Ne, co? Ne, oni mě taky zničili, věž. Mini Pekka. Hej, tak Peko, ale tady máš ty skelíky a ty jdeš někde úplně jinde. To se mi nelíbí, to, co děláš, Peko. Tak řekl bych aj, že... Dáme tam prince. Řekl bych aj, že celkem vedem. Není jak moc, ale... Špatný to taky úplně není. Ne, oni tady dali... Tak to nevím, to myslím, že mám... A i když toho mám hodně, tak bych řekl, že to mám celkem prohrátý. Protože on má celkem dobrý deck na to, kolik má pohárku a všeho takového. Ne, oni mě zničí. Já to vím. Oni vyhrajou prostě. Blázen. Takže, já, on budou muset prodloužit, což je celkem dobře, protože mohl bych to vyhrát ještě. Ještě ma, oni mě dali jako kdyby šanci. Ale Fildo, nebreč. Jo, Fildo tady je vždycky, on tady vždycky bude. To asi nějak neovlivníme. Ale nevadí. Jo, vyhrál jsem. Ha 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 ha. No, vidíte. Tak už to zase stlumím. Takže dáme za 3 hoďky truhlu. Mám 640. 422. No, tak to dáme určitě ještě battle. Takže. Guten Tag. Killer, toho se bojím. Už se bojím. Bojím. Killer, ten mě určitě skilluje. A mě zabije. Nevadí. Tak, nevadí. Co to? Jo, on má taky takovou tu mrchu malou. Já bych dal
hodně rád balón, jenže on neumí a tak haže bomby, ale nic jinak ne. Nevím. Dobré je. Ale je blbý, že nejde rovnou na tu velkou věž, to by bylo hodně rychlý. A půjdu hlavně na tuto, protože ona už je, ano, přesně tak, ona už je zničená. Což je dobře. Bombac. Tralala. Tam to už je taky skoro zničená. Ale my půjdeme, a jo, tak zničíme ju, kdyby náhodou. Hej ty, mini peko. Tady máš rovného nepřítele. No rovného ne, když lítá. No počkej, rovného. Nechápu, co jsem tím chtěl říct. Nechápu vůbec, proč jsem to řekl. Ale nechápu vlastně vůbec nic, co jsem teď řekl. Zajímavý. Počkáme si na další balónek. Ježíš Maria, Knight jeden. Babej. Jo. Ha, vyhrajem, to už máme vyhrát, jasně. To už máme v kapse. To už máme v kapse. V té moji, která má díru. Kapse. Ježíš Maria. Tak teďka přejdem spíš na... Na lekci jménem lekce. No, lekce jménem lekce nevím, ale prostě budem bránit teďka. Protože jestli to ubráníme, tak jsme vyhráli. Jestli to neubráníme, tak jsme prohráli. Abo ani ne prohráli, ale prostě dost. Budem bránit a tak. Prostě jenom bránit. Ale to by měl někdo tady zničit, to je zakázaný. To vymyslel babi, že už to tady je pořád i skeletoni. Bomb Tower. Skarmy. A tak to už máme vyhrány. To už nemusím ani střílet. Vyhráli jsme. To už nemá cenu vůbec nic dělat. Vyhráli jsme. Papa. Ha, ha, ha. 2-1. Nebo jako dvě ty koruny a on jedna. Takhle, porazil jsem killera. Jsem dobrý. Quest nějaký, zase nějaký... Jo, goblin! Ne, nechci gobliny. To má nic. Ještě k tomu ani nemám vylepšený ten návrat. Golden chestka, něco. Nemůžu teďka to. Tak se podíváme, jak někdo bojuje. Kdo třeba. Třeba ne, to jsme měli. Jsme taky měli. A nevím, no tak teď tady není nic. Tyž Filipe. Teď tady není nic, co bych chtěl vidět. No tak dáme ještě další battle. Teďka 3 a všechno jsem, myslím, zatím vyhrál. Nebo jsem prohrál tam ten první. Nebo to byla remíza, teď vážně nevím. Dáme taky balon, budeme se opičit. Filipe, stichni! Tady nejsi na slavíčku. Tak hraj Minecraft. Já nemám Minecraft, já nehraju Minecraft. Ne, oni mě zničili, věš. Takže, ticho, ježmarja, to jsou mrchy, tady to nesnáším, ne, jak to, že to nezabilo ani toho dragáča. Bičku, sorry no, zajímavý nám. 698 pohárků, ten když teďka vyhraje, tak bude mít 700, to je dost. Ne! Dobrý, tak máme zničenou věž a oni taky. Takže, stop, pocením, počkej co, to je jedno. Ne, vybouchli jsme,
To jsme prohráli. Počkej, co? Mě to nezničilo. O, takový slabý damage. Šiš, stichni tebe. Já nevím, na jakou výšku mám dát, tak to dám mezi ně. Teď bych měl spíše bránit. Ale já nevím jak, protože stejně chcípnu, takže mě to je na nic. Tak teďka každopádně jsem prohrál. Proč brečíš, když jsi vyhrál? On je asi tuk tuk. A já mám minus 15. Zajímavý. Tak jdeme ještě jednu hru. 655 pohárků, on má 646. Nějaký šampion. Já mu budu říkat šampion. Ať můžu potom machrovat, že jsem porazil šampiona, i když to je nějaký CKP. A... No, divný na O a H. Ne. A. Proč to dal tam? Kdybych mohl šípit, tak tam dám šípy. Jenže nemůžu šípy. Až teďka bych je mohl, ale k čemu by mě to bylo? Kdyby dal Goblin Barrel, tak by to nebylo úplně špatné. Šiš chcípni, no vidíš, jak jsi hodný. Dáme tady arrows, neboli šípy. Ach jo, tam dal víčku. Proč jsem dal víčku ty černokněžníků? Když oni zabijou tu peku, oni jsou strašní. Oni jsou dobří, ti skelíci. Oni takový ti... Oni mají dobrý damage, ale daže na jednu ránu. Což je sice dobrý, ale je blbý, že jdeš na jednu ránu. Jako pro nepřítele, to je vždycky výhoda. Ale zase, když to pošleš ty, tak to úplná výhoda není. Proč nejdu na to? Já nevím, oni chcou asi, abych jim zničil věž. Nemám to. Jo. Ne, sakra. Jsem se chtěl radovat, ale oni mě taky zničili. Oni tady mají ty gobliny, nesmí. Nechci. Tady baby dragona, ale on musí zničit prince, prosím, please. Jo, dobrý. Ty bábo jedna, to je bába z mokřin. Neboli lábus. Proč tohle to nechápu. Proč ta mini peka nejde po tom drakovi? Proč nikdo nejde po tom drakovi? Oni ho nevidí? Oni jsou slepí nebo co? No tak slepí asi budou. Když nevidí u draka, který je tak velký, skoro jako inferno. Sakra, kdybych věděl, že hodí ten sud, tak to hodím po něm a jsem mrtvej. Já to stihl úplně těsně. Ne. Mrtvej. Jsem mrtvej. Dokončíme Crown Česku, ne? Zkusíme ji dokončit ještě, potom otevřem a bude konec. Jak otevřem Crown Česku, tak bude konec. To tak nějak vyjde. Ježiš, nebrečte všichni. Proč všichni brečí? Balón? Co je? Kde zmizel? Jo, tady je balón. Hahaha, mají zničenou věž, první, to bylo rychlé. Baby dračka. Ne, oni tady mají skelíky. Nebyli skelíjaka, počkej, co? Já jim pořád říkám jinak. Kostíci, skelíci, skármy, skeletonarmy. Blbý plešky, to jsem jim ještě neříkal, blbý plešky, ale teď mě to nějak napadlo. Jako nějaký chapadlo. Ježišmarie, on tady má toho obra, nesnáším tady ty obry. Ty skeletoní obry, který hodí bombu a seš úplně, nechci být zprostej. Nesnáším, ale tak teď tady hodí bombu, no a je to úplně všechno, pum, v povětří. Blbej jeden. Ne, jo, ještě tohle tady hoď. Ještě něco chceš hodit? Jo, samozřejmě šípy, že? Ty nehodíš šípy? No tak já hodím šípy, když ty nejseš toho schopnej.
Skármy na tebe, neboli plešatý hlavy. Už zase. Pokaždé jim řeknu jinak. Proč mají pušky, sakra? Nebo to nejsou pušky, to jsou nože. Jo, to jsou meče. Tak počkej, meče nebo nože. A už to je tady. Bezva. Fakt skvělý. Už zase mám zničenou věž. Ale zase vedu. Řekl bych, že aj celkem dost vedu. Balona. Ne, už tady mají zase toho magora s tou bombou, která všechno vyhodí do píp a je to všechno v píp a všechno je úplně píp. No, konečně. Jo, utéč, utéč. Vy všichni jste píp, protože já chcípnu. Možná bych to mohl zvládnout, ještě ne. Jo, Víčka by to mohla dát. Jo, oni tam dají prince. Sakra, ne! Už mám jednu věž, oni mají dvě, ale oni mají zase málo v té věži. To bych ještě mohl stihnout, ale ne, nemohl. To už budu bránit, to už budu jenom bránit. A když tak bych potom plánoval zabít. Ne, proč tady mají takový hnusoty? Jsou sami hnusoty, tady tohle, všechno je hnusota. Nevím, proč je všechno hnusný. Celý svět je takovýma magorama hnusný. Já vím, jak můžeš jít nahoru. Kdo to říkal? To je duch. To byl nějaký duch. Vidíte, jak krásně měním hlasy. Kau. Kau gam, gamer. Zajímavý. Proč jsem prohrál? Ach jo. Počkat, kolik? 16 minut? Dáme ještě jeden battle. Ale poslední. To ani možná nestihnem Crown Česku, ale prostě poslední battle. Počkej, proč ho říkám ňam? Já nevím, já jsem dneska nějaký jak z divokých vajec, já to nechápu. Ne, určitě jsem se dneska nedíval na Teletubbies. Ne, samozřejmě, že ne. Já nevím, na koho mám jít. Nevím. Já se vsadím, že jsem mrtvý už. To je prohraná hra. Tomu se říká prohraná hra. To už vidím hned od začátku, kdyby se šlo vzdat, tak už jsem se dávno vzdal. To už nejde dát. A já jdu tady, na tady tuhle věž, ať mám aspoň jednu. A budu mít aspoň jeden tady tu blbost a budu mít plnou Crown Česku. Byl bych rád, kdybych zničil dvě věže. A to asi zničím. Proč jsem střelil tam? A já možná vyhraju ještě. Tyjo, já možná ještě vyhraju. To by bylo hodně dobrý. Já jsem vyhrál? Cože? Tak beznadějná hra a já porazil nějakou karu, nebo co to je? Jo, porazil jsem karu. Dám Crown Česku a už se můžu loučit. Čau lidi, díky, že jste se dívali, dejte like, odběr a nějaký ten pěkný komentář. Čau.